Nyní se táži vás, pane Jane Menšíku, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou Evou Řehákovou. Ano. Děkuji. I vás se táži, slečno Evo Řeháková, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Janem Řehákem. Ne. Ne. Panem Menšíkem. Menšíkem, ježišmarja! Tak se mu omlouvám, panu Menšíkovi. Ještě jsem mohla říct Řehákem. To jste říkala. Řekneme si to znovu. Já myslím, že jsem řekla Jiříkem. Takže ještě jednou. Vážená slečno Evo Řeháková, vstupujete nám dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Janem Menšíkem. Ano, děkuji. Takže, milí novomanželé, protože jste tímto souhlasným projevem své vůle splnili všechny náležitosti, které ukládá právní řád České republiky pro uzavření manželství, prohlašuji tímto vaše manželství za právoplatně uzavřené. A nyní vás prosím, abyste si na důkaz právě uzavřeného manželství vyměnili smluvní prstenek a prvním manželským polibkem svůj vztah symbolicky stvrdili.